Bavit se dneska budeme o Oscaru Wildovi a přesně o Dorianu Grayovi, obraz Doriana Graye. A vlastně to takový hororový román, takže nám přišlo vhodný natočit to v těch kostýmech vlastně z Halloweenu, takže to celkem sedí. Ať vás uvede do života autora Byl to irský dramatik, prozaik, básník a působil teda hlavně v Anglii. a stal se celkem oblíbeným v té anglické jako smetánce. On byl hodně oblíbený ve společnosti, protože Wilde byl dost jako inteligentní, takový jako witty, že byl taky jako sarkastický, a lidem se líbily jeho vtipy, ironické poznámky a on se vlastně i dost extravagantně oblékal, což ono asi trošku i souvisí ze začátku, ono to trošku souvisí s tím, že vlastně jeho matka, ona původně vlastně chtěla dceru, když měla Wilda, tak vlastně ona ho chvíli oblékala jako holčičku. Mě překvapilo, že Oscar Wilde, i přesto, že vlastně měl milence, tak svou manželku respektoval a trávil dost času s dětmi. A vlastně vypadalo to fakt jako hezky, že se snažil udržet tu rodinu. Vlastně tu manželku si tak nějak vzal proto, protože ona byla z dost bohaté rodiny. On Wilde, actually, jeho rodina nebyla zas tak bohatá, ale byla v té vyšší třídě, protože jeho otec byl lékař. No ale pak právě on začal mít trošku finanční problémy po tom, co vyšel jako z toho Oxfordu a tohle to dost vyřešilo ten jeho problém, že si vzal bohatou ženu, ale on vlastně hned po tom, co se vzali, nastěhovali se do velkého domu a on měl hrozně rád tu extravagantnost a tu jako moderní životní styl, tak on to hned vlastně začal utrácet ty peníze. Hned zase měli problémy s penězma a ty se právě ještě prohloubily, když on začal ten vztah s Bouzím, protože po nějakém čase, co ten vztah fungoval, tak ten Bouzího otec, jak byl hodně proti tomu, tak prostě řekl Bouzímu, že ho vydědí a on mu fakt jako už neposkytoval pak žádné peníze, takže chvíli Wilde musel podporovat vlastně i Bouzího. A tak se můžeme vlastně dostat k tomu, jak byl zatčen, protože ten otec Bouzího poslal Wildovi vzkaz, který budu citovat v angličtině, protože ho poslal v angličtině, že? A bylo to for Oscar Wilde posing sodomite. Což sodomite je právě označení pro homosexuála a on Wilde právě ho pak chtěl žalovat za to, že vlastně rozšiřuje pomluvy. Všichni mu říkali, nedělej to, je to blbost, může se to prostě obrátit proti tobě, ale Alfred prostě chtěl, aby válčil proti jeho otci, že? No a nakonec se to obrátilo proti němu. Ho odsoudili na 2 roky ve vězení kvůli tomu, že byl homosexuál. Myslím, že přímo se tomu říká přečin proti mravopočestnosti. Byl velice populární předtím, ty jeho hry a díla. A potom teda všichni, vlastně jeho jméno bylo tak trochu urážkou prostě a jeho žena potom sebe i děti přejmenovala na Hollando. Po tom propuštění tak se tedy odstěhoval do Francie a dokonce se i přejmenoval na Sebastian Melmoth. Ten pohřeb mu zaplatil Douglas. Yes, ten Bouzí. On celkově, když byl v té Paříži, tak hodně relyoval na své přátelé, aby mu platili věci, protože on sám už prostě ty peníze úplně neměl.